Nevím, jestli budu mít dost vděčnosti, abych poděkoval panu režiséru Pleskotovi za to, že mě obsadil do role Jardy Duchoně v Robinsonce. Protože mi to jako studentu divadelní fakulty přineslo setkání s panem Ladislavem Peškem a to pro mě byl ohromný zážitek a musím říct, že i ohromná pocta. Rád na to vzpomínám, protože jsem třeba prvně v tom filmu seděl v kánoji. Jarda Duchoň chtěl Robinsonku povozit. No a já jsem opravdu předtím v lodi nikdy neseděl. Využil jsem svých známostí v Tesle Hloubětín, která měla loděnici na Střeleckém ostrově. A protože už tehdy jsem chtěl být profesionál, tak jsem pečlivě trénoval jízdu na kánoji pod tím mostem. Několikrát jsem se udělal a musím říct, že vltavská voda není dobrá. Už tehdy nebyla. No a pak nemohu nevzpomenout na Jarušku Tvrzníkovou, kterou jsem měl jako Jarda hrozně milovat. Ona byla opravdu velmi tvárná a talentovaná mladá herečka. Nicméně nemohu nevzpomenout toho, že já jako nikoli herec, ale jako člověk jsem tehdy obdivoval Alenku Šachlovou, která v tom hrála tu dívku s tenisovou raketou, protože ona mi tehdy strašně připomínala Natašu Tánskou. A Nataša Tánská pro nás byla prostě ženským, dívčím ideálem. Takže jestli Alenka Šachlová ještě žije, tak jí vzkazuju, že jsem jí platonicky miloval. Film jsme natáčeli částečně po Praze, v Dejvicích a v Bubenči. Naskakoval jsem tam na kolo, tehdy pochopitelně jsem byl o 30 kilo mladší. Ale hlavně moje největší scéna byla na přehradě Seč, kde Jarda Duchoň se předváděl na kánoji. Tehdy jsem na kánoji seděl poprvé v životě. Ale protože už tehdy jsem chtěl být profesionálem, tak jsem si od známých z vodního oddílu Tesly Hloubětín, která měla loděnici na Střeleckém ostrově, vypůjčil kánoj a pilně jsem trénoval pod Národním divadlem. Několikrát jsem se samozřejmě udělal a musím říct, že vltavská voda nechutná dobře. A to tehdy byla čistší než letos. Nesmím nevzpomenout kameramana Jana Rota, který patřil mezi legendy barrandovských kameramanů a byl to takový aristokrat ducha. V té době v Mexiku točil kameraman Figueroa a všichni obdivovali jeho překrásné mraky. A pan Rot vždycky si na ty mraky dokázal počkat. Takže měl úžasný exteriérový scény a záběry. A jak říkám, byla to legenda barrandovských kameramanů. Jsem rád, že jsem s ním mohl pracovat.